Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Narayanam Naram Namaskrityam Cheva Narottanam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswati Vyasam Tato Jamudirayat Tato Jayamudiraye Nastabhejya Bhadresu Nashtaprayeshu Padreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttamaśloke Bhagavati Uttamashloke Bhakti Bhavati Bhakti Naistike. Bhavati We Naishtiki. are reading from the Srimad Bhagavatam, 11th canto, chapter 13, text 15 till 18. Jdeme ze Šrímad Bhagavatamu 11. zpěvu, teda kapitoly 13, verš 15 až 18. I will first recite verse 15, 16, 17, and 18 we recite together. Nejdřív sám budu recitovat 15, 16 a 17 a 18. verš budeme recitovat společně. Shriudava uvacha yatatvam sannakadebhyo yena rupena keshava yogamadhistavan etat rupam ichami veditum. She would have said, My dear Keshav, at what time and in what form did you instruct the science of yoga to Sanaka and his brothers? I now desire to know about these things. Šri Udhava řekl, můj milý Kéšavo, kdy a v jaké podobě jsi vyložil nauku o józe Sanakovi a jeho bratrům, to si teď přeji znát. Shri Bhagavan Vacha Putra Iranya Garbhasya Manasa Sanakadayaha Papracho Pitaram Suksmam Yogasya Kantikim Gatim. The Supreme Personality of Godhead is said, once the mental sons of Brahma, namely the sages headed by Sanaka, inquired from their father about the difficult subject matter of the supreme goal of yoga. Nejvyšší pán, osobnost božství, pravil. Jednou se synové pána Brahmy, zrození z jeho mysli, tedy mudrci vedení Sanakou, ptali na svého otce na obtížné téma, nejvyšší cíl jógy. 17. Sanakadaya uchu Hunaspavisate chito Hunashita sisa prabhu katamanyonya santyago Mamuksho atitir atitir so, yeah. The sages headed by Sanaka said, O Lord, people's minds are naturally attracted to material sense objects, and similarly the sense objects in the form of desire enter within the mind. Therefore, how can a person who desires liberation, who desires to cross over activities of sense gratification, destroy this material relationship between the sense objects and the mind? Please explain this to us. Mudrci čele se Sanakou řekli, o pane, lidská mysl je přirozeně přitahovaná k hmotným smyslovým objektům a smyslové objekty zase vstupují v podobě touhy do mysli. Jak tedy může ten, kdo touží po osvobození a chce překonat uspokojování smyslů, zničit tento vzájemný vztah mezi smyslovými objekty a myslí? Vysvětli nám to, prosím. There is one line purport. Je tam jeden jako odstavec. As described above, as long as one is a conditioned soul in the modes of material nature, manifested in the form of sense objects, constantly disturb the mind and their harassment, one is deprived of the actual perfection of life. Ten význam je. Výše bylo vysvětleno, že dokud je osoba podmíněnou duší, její mysl stále rozrušují kvality hmotné přírody.
projevené v podobě smyslových objektů. A kvůli jejich rušivému vlivu osoba nemůže dosáhnout skutečné dokonalosti života. Now we can repeat together. Jako budeme opakovat spolu. Shri Bhagavanu Vacha Shri Bhagavanu Vacha Evam Pishto Mahadeva Evam Pishto Mahadeva Svayambho Buddha Bhavanaha Svayambhur Bhuta Bhavanaha Adhyayamana Prashna Bijam Yamana Prashna Bijam Nabhyapatyata Karmadihi Navyapadyata Karmadi Shri Bhagavan Ovacha Shri Bhagavan Vacha Evam Pishto Mahadeva Evam Prishto Mahadeva Svayambho Buddha Bhavanaha Svayambhur Bhuta Bhavanaha Jayamana Prashna Bijam Yamana Prashna Bijam Nabhyapatyata Karmadihi Navyapadyata Karmadi Shri Bhagavan Vacha Shri Bhagavan Vacha Evam Pishto Mahadeva Evam Prishto Mahadeva Svayambho Buddha Bhavanaha Svayambhur Bhuta Bhavanaha Jayamana Prashna Bijam Yamana Prashna Bijam Nabhyapatyata Karmadihi Navyapadyata Karmadi Shri Bhagavan Vacha Evam Pishto Mahadeva Evam Pishto Mahadeva Swayambhur Bhuta Bhavanaha Swayambho Buddha Bhavanaha Yayamana Prashna Bijam Jayamana Prashna Bijam Navyapadyata Karmadihi Nayapatyata Karmadihi Shri Bhagavan Vacha Shri Bhagavan Vacha Evam Prishto Mahadeva Evam Pishto Mahadeva Swayambhur Bhuta Bhavanaha Swayambho Buddha Bhavanaha Jayamana Prashna Bijam Jayamana Prashna Bijam Navyapadyata Karmadi Nyabapatyata Karmadihi Bhagavan Uvacha Shri Bhagavan Vacha Evam Prishto Mahadeva Evam Pishto Mahadeva Swayambhur Bhuta Bhavanaha Swayambho Buddha Bhavanaha Yayamana Prashna Bijam Jayamana Prashna Bijam Navyapadyata Karmadihi Nabhyapatyata Karmadihi. But for what translation? Slovo od slova. Shri Bhagavan Uvacha Shri Bhagavan Vacha The Supreme Personality of Godhead said The Supreme Personality of Godhead said, nejvyšší pán řekl, Evam Evam thus zas takto, Prishtaha Prishtaha questioned question, dotázaný, Mahadeva Mahadeva, the great God Brahma the great God Brahma, velký Bůh Brahma, Svayambhu Svayambhu, without material birth without material birth, jehož zrození nebylo hmotné, born directly from the body of Garbhodakashai Vishnu born directly from the body of Garbhodakashai Vishnu, narodil se přímo z těla Garbhodakashai Vishnua, Bhuta Bhuta, of all conditioned souls all conditioned souls, všech podmíněných duší, Bhavanaha Bhavanaha, the creator of their conditioned life the creator of their conditional life, stvořitel jejich podmíněného života. Jayamanaha Jayamana, seriously considering seriously considering, vážně se zamýšlející, Prashna Prashna of the question of the question, otázky, Bijam, the essential truth Bijam, the essential truth, podstatné pravdě, na apyapatyata na abhyapadyata, did not reach did not reach, nedospěl, karmadihi, karmadihi, intelligent bewildered by his own activities of creation. intelligence bewildered by his own activities of creation,
Inteligence zmatená jeho vlastním tvořením. Translation and purport by the disciples of His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki. Jai. The Supreme Personality of Godhead said, "My dear Uddhav, Brahma himself, who is born directly from the body of the Lord and who is the creator of all living entities within the material world, being the best of the demigods, seriously contemplated the question of his sons headed by Sanaka. The intelligence of Brahma, however, was affected by his own activities of creation, and thus he could not discover the essential answer to this question." Nejvyšší pán, osobnost božství, řekl: Můj milý Udhavo, sám Brahma, nejlepší z polobohů, který se narodil přímo z těla pána a je stvořitelem všech živých bytostí v hmotném světě, se nad otázkou svých synů vedených Sanakou vážně zamyslel. Brahmova inteligence ale byla ovlivněná jeho činností stvoření a tak na tuto otázku nemohl najít podstatnou odpověď. Report. Sri Jiva Goswami has quoted 3 verses from the second canto of Srimad Bhagavatam as follows. Význam. Šrila Jiva Goswami cituje tyto 3 verše ze druhého zpěvu Šrímad Bhagavatamu. In the 9th chapter, verse 32, Lord Krishna blessed Brahma with realized knowledge of the Lord's actual form, qualities and activities. V 9. kapitole, verši 32, pán Krishna požehnal Brahmu realizovaným poznáním pánovy skutečné podoby, vlastností a činností. In the 9th chapter, verse 37, the Lord ordered Brahma to rigidly carry out the Lord's instructions and affirmed that Brahma would thus never be bewildered in his cosmic decision making. Ve 37. verši 9. kapitoly pán Brahmovi nařídil, aby se přísně držel jeho pokynů a ujistil Brahmu, že díky tomu nebude při svém rozhodování ohledně vesmíru nikdy zmatený. In the 6th chapter, verse 34, Lord Brahma assured his son Narada, "O Narada, because I have caught hold of the lotus feet of the Supreme Personality of Godhead, Hari, with great zeal, whatever I say has never proved to have been false, nor is the progress of my mind ever deterred, nor are my senses ever degraded by temporary attachment to matter." V 6. kapitole verši 34 pán Brahma ujistil svého syna Náradu. O Nárado, s velkým zanícením se držím lotusových nohou nejvyšší osobnosti božství, Hariho, a proto se nic z toho, co říkám, nikdy neukázalo být nesprávným. In the present verse, in the 13th chapter of the 11th canto, Lord Krishna states that Brahma unfortunately did become bewildered by his creative functions, thus providing a grave lesson to all of the Lord's empowered representatives. Mé mysli také nikdy nic nebránilo v pokroku a mé smysly nebyly nikdy degradovány dočasným ulpíváním na hmotě. V tomto verši této 13. kapitoly 11. zpěvu pán Krishna říká, že nyní bohužel Brahmu zmátla jeho funkce tvoření. Although one may be elevated to an exalted position in the Lord's transcendental service, at any moment there is danger of false pride polluting one's devotional mentality. Z toho vyplývá vážné ponaučení pro všechny splnomocněné představitele pána. I osobě, které se dostalo vznešeného postavení v transcendentální službě pánu, hrozí kdykoliv nebezpečí, že její mentalitu plnou oddanosti znečistí pýcha. There is also a one-line purport by Vishwanath Chakravarti Thakur. Tady je také výklad od Vishwanath Chakravartiho Thakura. Although Brahma was the head of the Devatas Ačkoliv Brahma byl hlavou polobohů, hlavní z polobohů, and was not born from any mortal, a nenarodil se z nich od žádného smrtelníka, and he is the creator of all other beings, stvořitelem všech ostatních bytostí, he considered the question deeply, tak on přemýšlel na tu otázku hluboce, but he could not understand the nature of the pure Atma, ale on nemohl porozumět té povaze čisté átmy, because his intelligence was attached to the action of creation. protože jeho inteligence byla připoutaná k těm činnostem tvoření. We will try to understand this.
Tak se to pokusíme pochopit. Om Ajnanatimannasya Jansa Shalakaya Saksaranmritam Yena Tasmai Shri Gurave Namah Chichitanyamanopistam Stapitam Yena Bhutale Svam Rupakadam Ayam Dadati Svapadantikam Vandeham Shio Shiyuda Padgamanam Shigum Vaishnavamsha Shri Rupam Sarjatam Saganaragnatam Pitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parjana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Saganalita Shri Vishakam Vitamsha He Krishna Karuna Sindhu Dino Bandho Tyatpate Gopesha Kopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansana Gaurahi Radhe Vrindavaneshwara Vrishabhana Sutta Devi Mama Maya Apripriye Vankha Kalpata Bhyasya Kripasan Bhevasya Patyam Pavanibhyo Vaishnavyo Namo Namah Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namine. Namaste Saraswati Devi Gaurvanya Pacharini Nirvishesha Singhavadi Paskachaya Jasatani. Srila Prabhupada. So, liberation means liberation from material existence. Osvobození znamená osvobození z hmotné existence. And it appears here that the four Kumaras are saying that there should not be any consciousness of what is material. A vypadá to, že Kumárové tady tvrdí, že by asi nemělo být teda to vědomí vůbec podloženo té materie. According to the Yoga Sutras of Patanjali, podle těch jogových suter Patanjaliho, the definition of yoga is that the consciousness stops. Tak ta definice jogího je, že to vědomí se zastaví. And that yoga chitta nirodha. Yoga chitta nirodha. Stop the activities of the mind. Znamená zastavit činnosti mysli. But how is that possible? Ale jak je to možné? Because the mind is always perceiving sense objects. Protože ta mysl neustále vnímá ty smyslové objekty. The mind is not really attracted to sense objects. Ta mysl není skutečně přitahovaná k těm smyslovým objektům. Even if the attraction is not for sense gratification. I když to přitahování není k ten smyslový požitek. We cannot control that our consciousness is always perceiving. We can control? No, let's go again. That we cannot control nemůžeme ovládnout our consciousness naše vědomí, because it is always perceiving. Protože neustále něco vnímá. That, so even by meditation, že dokonce i meditací, we stop perceiving, still our consciousness continues internally. Tak když přestaneme vnímat ty věci, tak naše vědomí pokračuje vnitřně. So the Mayavadi idea, takže jako ta idea těch Mayavadinů, means for them it means that liberation is a kind of pralaya. Tak pro ně to osvobození je takový druh pralaji. Destruction. Neboli zničení. That the ultimate destruction is the destruction of one's material existence. To konečný jako zničení je to zničení vlastní existence. And according to the Mayavadis, then we are not anymore in this material world. A Mayavadis potom jako tak už nebudou podle nich tak nebudou dál v tom hmotném světě. The Mayavadi idea is that everything exists just because I perceive it.
Ta idea těch májavádinů je, že všechno existuje protože já to vnímám. If I did not perceive it, Pokud bych to už nevnímal, it would not exist. tak by to neexistovalo. It only exists because I perceive it. Ono to existuje jen protože já to vnímám. So the sense objects, where exactly do they exist, these sense objects? Tak kde přesně jako existují ty smyslové objekty? The Mayavadi says they exist within our mind. Tak Mayavadis tvrdí, oni existují v naší mysli. So that is one perspective of the Mayavadis. Tak to je ta jedna z těch perspektiv Mayavadí. According to them, our perception is in our mind. Podle nich to naše vnímání je v naší mysli. Therefore, the sense objects only exist in our mind. Proto i ty smyslové předměty existují jenom v naší mysli. But the sense objects cannot be divorced from the mind. Ale ty smyslové objekty nemůžou být odděleny od té mysli. And the mind can also not be divorced from the sense A objects. ta mysl také nemůže být oddělena od těch smyslových objektů. The mind need always something to think about. Mysl musí neustále na něčím rozjímat. We use that also in the devotional service. Také tohle používáme v oddané službě. In act of devotion, we hear about Udipan. Některou oddanosti slyšíme o Udipánovi. That we, by hearing Krishna's flute, it stimulates our spiritual emotions, our feelings of love for Krishna. Tím zaslechnutím Krishnovy flétny, tak to jako aktivuje, nebo stimuluje naše transcendentální emoce vůči Krishnovi. So the feeling has to relate as a relationship with the sense objects. Takže ten pocit má ten vztah k těm smyslovým objektům. So the sense objects are required. Takže ty smyslové objekty jsou vyžadovány. It's deep philosophy, To je hluboká filozofie. but it's important to understand. Ale je důležité tomu porozumět. Therefore, the four Kumaras, they are questioning, Proto 4 Kumárové se tázají, how is it possible to get liberation? jak je možné získat osvobození. Liberation means, according to them, stop the activities of the consciousness. That's what they think. Osvobození podle nich znamená zastavit činnosti vědomí. But the consciousness is always concerned with what it perceives. Ale vědomí se neustále zaobírá tím, co vnímá. So how do you do it? Tak jak to uděláme? So Brahma got this question, Tak Brahma dostal tuhle otázku. and Brahma thought about it, A Brahma o tom přemýšlel, but he had a system failure, ale měl takovou jako poruchu systému. that he could not work it out. Nemohl na to přijít. Although he self-realized, he could not tell it. I když je seberealizovaný, nemohl na to odpovědět. In the purport we hear that Shiva Goswami is quoting verses from the third canto. A ve výkladu tam Jiva Goswami cituje verše z 3. zpěvu. So even though Brahma was assured by Krishna that you will not be bewildered, A říká, že i když Brahma byl ujištěn Krishnou, že nebude nikdy zmaten, you serve me and you won't be bewildered, you won't be confused. jenom jako služ a nebudeš nikdy zmatený. Even though Brahma told Narada, I'm not bewildered, A když Brahma potom řekl Národovi, já nejsem zmatený I'm not going to be bewildered, a nikdy nebudu zmatený, but he is bewildered. ale tady je zmatený. So how is it possible? Tak jak je to možné? Well, it's always possible for the jiva. No je to vždycky možné pro Jivu. Unless we are fully packed in intense love for Krishna, then there is always the possibility of falling from an elevated position of devotional service. Pokud nebudeme jako plně prostoupení tou čistou láskou ke Krishnovi, tak je tam vždycky šance, že můžeme poklesnout i z toho našeho vznešeného postavení. And there are many examples of that. A je také mnoho příkladů. Of course, the typical example we hear is Bharat Maharaj. Samozřejmě typický příklad, který slyšíme, je Bharata Maharaj. That's the commonly cited example. To je běžně citovaný příklad. Although he was on the level of Bhava Bhakta, I když on byl na úrovni Bhava Bhakti, which is almost perfection, což je téměř dokonalost, but he still fell down. ale on stejně poklesnul. Attachment to a deer
Byla tam připoutanost k tomu jelínkovi and he fell into material consciousness. a spadnul do toho hmotného vědomí. There is also the example of Ramaharshana Sutta. Je také příklad Ramaharshany Suty. He was so elevated, he was a direct disciple of Srila Vyasadeva. On byl tak vznešený, byl přímým žákem Šrila Vyasadevy. He was elevated above all the other sages who were present at Naimisaranya. A byl vznešenější než všichni ti mudrci přítomní na té Naimisharani. But still he had the seed of envy towards the Supreme Personality of Godhead in his heart. Ale stejně v jeho srdci bylo to semínko závisti vůči nejvyšší osobnosti božství. So when the Supreme Personality of Godhead Sri Balaram arrived at Naimisaranya, Že když nejvyšší osobnost božství Šri Balaram přijel na Naimisharanu, he thought he was more exalted than God himself. tak on si myslel, že je ještě více znešený než Bůh samotný. He failed to stand up when Balaram arrived. On jako nepovstal, když Balaram přijel. Of course, there are other examples. Samozřejmě jsou i jiné příklady. Bilva Mangal Thakur. Bilva Mangal Thakur. It's described that in his previous life he was also on the stage of Bhava Bhakti. Je popsáno, že v jeho předešlém životě on byl také na té úrovni Bhava Bhakti. But he had still some attachment from his previous life that manifested in this life. Ale on pořád měl nějakou připoutanost z minulého života, která se projevila v tomto životě. An attachment to a girlfriend. Připoutanost k přítelkyni. Today they say a girlfriend, Dneska se říká přítelkyně. but it's a prostitute. A to znamená mít prostitutku. To have a sexual partner outside marriage is prostitution. Mít sexuálního partnera mimo manželství je prostituce. So he was very much attached. Takže on byl velmi připoutaný. But then when that attachment came out, A když ta připoutanost jako vyšla na povrch, then he fell down. tak poklesnul. But when the attachment finally was gone, then his pure devotional service manifested. A když nakonec ta jeho připoutanost odešla, tak jeho čistá oddaná služba se projevila. So how can great elevated devotees fall down? Tak jak můžou vysoce pokročilí oddaní poklesnout? We fall down when we but also in our movement we see great devotees fall down sometimes. My vidíme, že i v našem hnutí někdy velcí pokročilí oddaní poklesnou. So if we forget that we have become elevated only by the mercy of Srila Prabhupada, A pokud zapomeneme na to, že jsme byli takhle jako povznesení jenom díky milosti Šrily Prabhupády, then we fall down. tak poklesneme. Srila Prabhupada many times told the story of Punarmusika Bhava. Šrila Prabhupád mnohdy říkal příběh toho Punarmusika Bhava. Punarmusika Bhava. Mushika Bhava. Become a mouse again. On se stal znovu myší. It's the story of a mouse. Jo, to je příběh myši The mouse was harassed by a cat. a ta myš byla obtěžována kočkou. Anyway, in that time, it seems the animals could speak, A vypadá to, že v těch dobách ty si tam mohli mluvit. or at least the cat approached the mouse approached the yogi, Nebo alespoň ta kočka, nebo tak myš přistoupila k jogímu and the yogi could understand the mouse. a jogí tak mohl porozumět té myši. And the mouse complained to the yogi, A myš tak si stěžovala tomu jogímu. I'm always harassed by this cat, Já jsem neustále obtěžovaná tou kočkou. so please make me a cat. Tak prosím, udělej ze mě kočku. And the yogi said, Tatasta sabit. A ten jogi řekl jako, nechci se tak stát. And the mouse became a cat. A ta myš se stala kočkou. Then sometime later, the mouse came to the yogi. A za nějakou dobu ta kočka se vrátila k tomu Said- jogímu. I'm harassed by this dog. Please make me a dog. Já jsem obtěžována tím psem, tak prosím, udělej ze mě psa. And then the yogi said, Tatasta, became a dog.
tak pak yogi řekl jako zase to, staň se psem. Sometime later the dog came back to the yogi. Po nějaké době zase tak ten pes se vrátil k tomu yogi. He said, I'm harassed by a tiger. Please make me a tiger. Já jsem obtěžován tím tigrem, prosím, udělej z mě také tigra. And the yogi said, Tatasta. A ten yogi řekl, to se to tatasta. And it became, the dog became a tiger. A ten pes se stal tigrem. And then the tiger was looking at the yogi. A pak ten pes, který se stal tigrem, se díval na toho yogiho. And the yogi said, you want to eat me? A ten yogi řekl, chceš mě sežrat? And the tiger said, yes. A ten tiger řekl, ano. He said, become a mouse again. A on řekl, staň se znovu myší. So that's, yeah. So the Punar Muzika Bhava. To je ta Punar Muzika Bhava. So this story, it looks a funny story, but it's of great importance. To vypadá jako legrační příběh, ale je to jako velice důležité. So Lord Brahma, of course, he may be bewildered, but he used his powers to serve Krishna. Tak pán Brahma může být zmatený, ale mu používá tu svoji moc k službě Krishnovi. That he may deal with the mode of passion, but he uses it to serve Krishna. A může to vystoupovat do vášně, ale používá to, aby sloužil Krishnovi. In Bhagavad Gita said, Brahmach panam brahma vir brahmachnam brahmani hutam brahmaiva etena gantavyam brahma kama samadhina. That everything we use in Krishna's service, used in the sacrifice to serve Krishna, becomes spiritual. Cokoliv, co se použije v Krishnově službě a obětuje se pro Krishnu, tak se zduchovní. But Brahma deals with the mode of passion. Creation is mode of passion. Ale Brahma tak jedná s tou kvalitou vášně, protože tvoření je kvalita vášně. In a mode of passion, you think Ishvaram Hambogi Siddha Ham Palavam Sukhi. Ishvara, I'm the controller. V kvalitě vášně si myslíme, že jsme Išvarové, to jsme vládci. And I'm the enjoyer. A také poživatelé. I'm perfect. Jsme dokonalí. I'm powerful. Jsem mocný. I'm happy. Jsem šťastný. Of course, Brahma was not in passion, but he used the mode of passion to create. Takže samozřejmě Brahma nebyl v té kvalitě vášně, ale on používal tu kvalitu vášně, aby mohl tvořit. So in Krishna consciousness we use also the mode of passion. Tak Krishna vědomí také používáme kvalitu vášně. We are renovating an altar. It's a lot of passion here. Tak tady jako znovu rekonstruujeme nebo oltář, a to je spousta té vášně. We are distributing books. Without passion, it's not going to happen. Rozdáme knížky a bez vášně se to nestane. We are building temples sometimes. Někdy stavíme chrámy. And we may do that and we may take pleasure from it. Takže my to můžeme dělat a můžeme z toho mít tu radost. But we take pleasure from it in a wrong way so that our intelligence becomes bewildered. Ale pokud ten požitek z toho jako budeme vnímat špatným způsobem, tak naše inteligence bude zmatená. Then we cannot understand things properly. Pak nebudeme moci porozumět těm věcem správně. Even if it's done for the sake of Krishna, I když se to dělá pro Krishnu, but some spirit is there of enjoying the result of that. ale je tam nějaký jako ta myšlenka si užívat nějakých těch výsledků práce. So even if one is living very simple and not enjoying in a gross way, Takže i když někdo žije velice jednoduše a neužívá si hrubým způsobem, one may enjoy the respect that is offered, tak může si užívat té úcty, která mu je nabízena, or the status of a spiritual leader. nebo ten status toho duchovního vůdce. That's very dangerous. To je velice nebezpečné. As soon as there is a tinge of enjoying spirit, then our ability to understand reality as it is reduced. Jakmile tam je jenom jako ten náznak toho, že ten užívacího ducha, tak ta naše schopnost porozumět té skutečné realitě se snižuje. So then all the different aspects of our Krishna consciousness or service to Krishna
becomes tinged with material desire. Tak potom všechny ty naše, jako, ta naše oddaná služba, tak je protknuta tou hmotnou touhou. And then we start to think, yeah, all that we do is we are doing for Krishna. A pak si můžeme myslet, že všechno, co děláme, to děláme pro Krishnu. And everyone becomes benefited by doing that. A každý má prospěch z toho, že to dělá. So I'm serving Krishna. Že já sloužím Krishnovi. It doesn't matter if I mistreat people. Potkám lidi na ulici. Nezáleží, jestli se chovám špatně k na ulici. Or I deal with people in a dishonest way. Nebo teda s nimi jednám neúctivým způsobem. And they become disturbed. A oni jsou rozrušení. We may think that we are doing, all what we're doing is indisputable, spiritual and pure. But if we think like that, then we might already be affected by material considerations. Takže my si můžeme dělat, že všechno, co děláme, tak je duchovní a čisté, ale pokud takhle uvažujeme, tak už můžeme být jako porotknutí tím hmotným pojetím. So if we start too much thinking in terms of our project, tak pokud budeme příliš jako přemýšlet o těch našich projektech, of course we should take responsibility for what we are doing. A samozřejmě my bychom měli přijímat zodpovědnost za to, co děláme. The opposite of that mentality is I don't take responsibility. Že opak té mentality je, že já nebudu přijímat žádnou zodpovědnost. We leave it up to Krishna. Necháme to na Krishnu. That we are leaving all the lights burning in the building. Necháme všechny ty, jako necháme ten oheň hořet v tom domě. The building is deteriorating. Ten dům jako se ničí. And we leave it up to Krishna. A my to necháme na Krishnovi. We are driving the temple car. My jako řídíme to chrámové auto. And we think there is no need to watch the road. A myslíme si, že není potřeba se dívat na cestu. Because Krishna is in control. Protože Krishna je jako ten vládce. No, Krishna has given us some responsibility also. Ne, Krishna nám také dává nějakou zodpovědnost. He's in control of material nature, but we need to do our part. On je vládcem hmotné přírody, ale my musíme udělat svůj úděl část. We can say, I do not need to wear my seat belt in the car. Musím myslet, že si nepotřebuji dát pás v autě. Because we have chanted the Nrsinga prayers, everything is like. Protože jsme uspívali Nrsinga jako mantry, ale to je, takže všechno bude v pohodě. So Krishna must look after us now. Takže Krishna se o mě jako musí postarat. So this kind of attitude is not Krishna conscious. Tak tento druh postoje není Krishna vědomý. So we act frivolously and at the same time Krishna must look after us. Takže my jednáme prospěšně, frivolously. Yeah, frivolously is without thinking. Jo, že my jednáme jako bez přemýšlení a myslíme si, že Krishna se o nás musí postarat. On our own whims. Jako rozmarně. So that are all bewildered activities. Tak to jsou všechno zmatené činnosti. But what's the point here? Ale jaký je tady ten bod? You cannot stop the activities of the senses because there are sense objects. Nemůžete zastavit činnosti smyslu, protože jsou ty smyslové objekty. So Krishna is the director of the senses. A Krishna je ten, co řídí smysly. So liberation comes automatically if we stop seeing the world as a field for our enjoyment. Že osvobození přijde automaticky, pokud přestaneme vidět tento svět jako pole pro náš požitek. And we see that everything is Krishna's, belongs to Krishna. A vidíme, že všechno je Krishnovo a patří jemu. It means that everything is meant to be engaged in Krishna's service. To znamená, že všechno je určené, aby bylo zaměstnané v Krishnově službě. The four Kumars are very intelligent. A 4 Kumárové jsou velice inteligentní. But they asked the wrong question. Ale zeptali se na špatnou otázku. The question itself was absurd. Ta otázka sama o sobě byla absurdní. That it sounds like a very good question. Zní to jako velmi dobrá otázka. But from the point of view of those who know the answer,
úhlu pohledu těch, kteří znají tu odpověď, it is a meaningless question. tak je to bezvýznamná otázka. Because devotee, they asked a similar question, we find it in the third canto. Protože oddaní se zeptali na stejnou otázku ve třetím zpěvu. But Devahuty. Yeah. But Srila Prabhupada makes the point that this question is instigated by the philosophy of voidism. A ta Devahuty se ptala na tu otázku, až to Prabhupada tam poznamenává, že ta otázka byla jako poznamenaná tou filozofií voidismu. It's based on a wrong supposition. Je založená na špatné pozici. So they think when there is material interaction, Tak oni si myslí, že kdokoliv je ta hmotná interakce, that then there is material interaction and there is no material interaction. takže buď tam je ta hmotná interakce, nebo tam není žádná. According to them, no material interaction is liberation, according to A them. podle nich žádná hmotná interakce znamená osvobození. So according to them, liberation means nothing. Takže podle nich osvobození znamená nic. But they don't get the point that our relationship is with Krishna, not with matter. Ale oni nechápou, že ten náš to postavení jako vztah s Kršnou bez hmoty. So that is what I could say on this. Tak to je to, co jsem mohl k tomuhle říct. That it was the wrong question. Že to byla špatná otázka. Is based on a wrong conception of voidism. Je založena na špatném pojetí voidismu. And Prabhupada in Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharni Nirvishesha Sunyavadi. Sunyavadi is voidism. Tam je ten boj, že to Prabhupada nás osobilo toho voidismu. Of course, the four Kumars were not Mayavadis as such, but they were impersonalists in the beginning. Samozřejmě 4 kumárové nebyli takový Mayavádis, ale byli na začátku impersonalisté. Brahmavadis. Brahmavádis. Yeah, and they had the idea of voidism. A měli ten ideu toho voidismu. But you cannot break the contact with the senses and the sense objects. Ale nemůžete zastavit ten kontakt mezi smysly a smyslovými objekty. We must see that the sense objects are Krishna's energy. Akorát musíme vidět, že ty smyslové objekty jsou Kršnovo energie. And that's the vision of a pure devotee. A to je ta vize toho čistého oddaného. 5:18 Vidya Vinaya Sampane Brahmaka Prasni Shunasheshva Pagacha Panadasama Dakshina an Uttamadikar sees Krishna everywhere. 5:18, že Uttamadikár vidí Kršnu všude. In the hearts of all living entities. Srdce každé živé bytosti. But also he sees the super soul in all objects. A protože on je také, ale na duši všech věcech. He sees only Krishna. Že on vidí jenom Kršnu. That's the ultimate reality. A to je nejvyšší realita. There is only Krishna because all energies come from Krishna. Že je to jenom Kršna, protože všechny energie pochází od Kršny. Therefore, the cause must be in the effect. To znamená, že ta příčina musí být v tom následku. Krishna must also be in the energy. Kršna musí být také přítomný ve své energii. And he's in every atom and between every atom. A on je úplně v každém atomu. So our connection is with Krishna. Takže takové jsou to spojení s Kršnou. I hope that clarifies. Doufám, že to objasnilo. Any questions? Nějaká otázka? Yes. If I understand properly, Mayavadi's philosophy is like if somewhere fall down a tree and there will be nobody who can see it, it doesn't happen. Pokud chápu správně, tak majávadská filozofie je, že pokud něco spadne někde ze stromu a nikdo to neviděl, tak to vlastně nestalo. Yeah, the Mayavadis say everything is Jagat Mithya, it's illusion. Ano, Mayavadis říká, že všechno je Jagat Mithya, všechno je iluze. But you may have different forms of Mayavadis. Ale můžeš mít také různé druhy Mayavadis. It's not only the Mayavadis in India. To nejsou jenom Mayavadis v Indii. Prabhupada has this book
in which he discusses with Shyama Sunder, presents him all kind of Western philosophies, and he also all the feeds them. Tak v jedné knize, tak Shama Sundar se jako předkládá Prabhupádovi všechny ty západní filozofie a Prabhupád jednu po druhou jako poráží. And there is an Irish philosopher, and he says the same thing. The world exists only in your mind. A jeden irský filozof, a on říká stejnou věc, že ten svět existuje jenom ve tvé mysli. So it's not unique. Že to není nic unikátního. Not only in India. A to není jenom v Indii. There are many who think like that. Je mnoho, kteří si tohle myslí. Anyway, thank you. Something else? What does it mean to not think too much about our projects? Okay. Yeah, that's to think about a project is okay. Myslet na ten projekt je v pořádku. But not to think it's my project. Ale nemyslet si, to je můj projekt. Then you get in trouble. Pak se dostane do potíže. It's Krishna's project. To je Krishnův projekt. That's the okay. Good. Yes. It's just a funny story, real true story. One man, he came. It was very cold outside, and he came into a room and he said, "Oh, it's so cold today. Fortunately, I don't exist." Takže jako je takový vtipný příběh, že přišel jeden pán do nějaké chladné místo a řekl jako Ne, venku byla zima a on přišel dovnitř. Jo, že venku byla zima, přišel dovnitř a řekl jako je tam taková zima, ještě díky bohu, že neexistuje. No. Thank you. Good. Shantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki.